Ale jsem se posral, Roman. To by to vyšlo nízko, nebo jste zatáhl? Nízko. Letěl nahoru, vole, na úroveň tytle. A jako. To pak, jak má ten velký vzklad, rychlost, udělat cvak a jenom. Já udělal, vole, nížkou, pak to... jsem, takhle jsem měl nohy, vole, takhle jsem škrtal nohama vůbec. Ale je to? A pak jsem zatáhl, že jo, zabral jsem hodně a vyletěl jsem na úroveň. Půjdem to, Tomáš, jak to může.